Kajakářský pábo má úhel. Jedna ruka, my máme pravý fest tady, takže pravou ruku držíš pevně a v levý ruce to přetáčíš. Takže zabereš, přetočíš zpátky, zabereš. Zkusím. Myslíš si, že tady ten pohyb jako budu potřebovat? Ne, ale je to vtipný. Nauč ho, co má dělat, než spadne. Tak, a máme tady challenge. Já jsem teda řekl bych, vyzval Marťase, protože si myslím, že to pátý místo dobrý, jako jo, no, ale údajně mi bylo řečeno, že prý se na tom ani neudržím. Co typujete lidi? Udržím se na tom? Na tom mám, jo. Možná. Takže možná ještě nějaký tip? Ne. Tady nějaký diváci, udržím se na tom? Ne. Smějou se ne. Ale když tak mě vytáhněte, ať se neutopím lidi, prosím vás, jo. Vidíš, co dělá tím pádlem? Vidím, co dělá tím pádlem. Opírá se o vodu. Jo, já se taky budu opírat o vodu. Hele, sednu si jako takhle, jo? Ťukám techniku, jo. Tady mám nohy. Tak. Vytej se jednou rukou pádla, pata. Dáš tam nohy. Pata, to je pato. To je pato. Já myslím patu jako tady nohy. Špičku límce, jo? Druhou rukou špičku límce. No. Dáš si tam nohy. Ty tam ani nevezu, ty vás kámo. Nejsi. Jo? Tak si nohy dopředu. A jedu, a vás všechno. A jedeš. Od srdčí se a jedeš. No tak jo, tak si nám takhle ještě jako se rozcvičím, ne? A funguj se. A to je do videa. To pádlo myslíš, že budu potřebovat do ruky? Ne. My těch to trošku podržíme. Takže lidi, teď uvidíte, jak absolutní like, jestli se na tom udrží nebo ne. Samotného mě to zajímá. Zatím tady jsou typy dost negativní na mě. Tak, hele, jak jsi to říkal? Jednu nohu si tam dala, jednu. Takhle, jednu nohu. Před tu desku. Jo. Můžeme to šlápnout do majsilu? Jo, bojí se toho. Tak, ale. Vepředu za špičku se drž, ty lidi, jinak si ji přemáš. Ne, noha dopředu, noha dopředu. Teď mám se dát? Ne, tak, a pomalu si sedí. To je ono, to je ono. Jako tu, počkej, ty máš nějakou úzkou pánev, ty mám velkou prdel. To je široká loď. To je široká. Počkej, nekinkaj se. Moment. Jak se mám sedat až dozadu, jo? Ne, aby ses opřel těma nohama vepředu. No, tak si sedím jako na pohodu. Nemusíš mít ty nohy trošku pokrčený. Jo, počkej. Ale normálně se jako držím, vidíte to lidi, nikdo mě nedrží, jo? No. No, a ty když je pustíš, tak jsem co? Tak jsem to pádlo. Počkej, moment, ještě si mu pádlo. Tak, lidi. Obráceně. Ne, obráceně, jakože tak. Jo, tak. No, ale není to úplně tak jednoduchý a všichni z toho mají samozřejmě srandu. Tak, no. A teď jedu, jako jo. Mám ho pustit? Počkej, ať se nepochnu do hlavy, jako jo. Musíš se držet toho pádla, jo, prosím. Drž se pádla. Jo, ale. Zkus se trošku povolit, máš těžiště moc, jak jsi zatnutý. Volně. Je těžký, co? Ale už je půst, jako. Počkej, já se nemůžu jí smát, lidi. Zkusí to pádlo. Počkej, já toho fuchsu musím porazit. To pádlo si jít rovně, nebo stejně. Co děláš s tím pádlo? Co? Pádlo. Pádlo. Jo, jsou ráč. No, ale já toho fuchsu prostě cvaknu, vole, protože jako, tak jedeme. Zkusí pádlování. O je. Pádlo, jo. Pádlo. Pádlo. Tak, to je ono. Pádlo. Tak, hezký. Hezký. Jedeme, já jako pomalinku zatím, jo? No, zatím. Pomalinku. Ale už tě pustí, jako. No, já bych ho pustil. Ale tě posouváme dopředu, jo? Aleši, já už jedu sám, ne? Jedeš sám, no jasně. Co? Jedeš, už jedeš. Jedeš, sám, jo? Jo, už jedeš. Padlu můj. Aleši, mi tě pustí, jo? Pustí mě, prosím vás, lidi. No? Já už si jed! Tak pust. Jedeš, jo? Jedeš sám, paduj. Lidi, já to udělám schválně, ale na tom se vůbec nedá udržet, takže naše čery. Jak rychle začala, tak rychle skončila. Můžu říct, že se na tom absolutně neudržím. A když to udělám po druhý, po třetí, po čtvrtý, myslím si, že to dopadne stejně, protože to je brutálně vratký. Hele, tam je to ještě těžší. Asi jo, možná no. Jo, to je těžší. Takže lidi, kdo tomu nevěří, klidně si to vyzkoušejte. No a máme tady challenge mezi, řekl bych, dvouma typama lodiček. A to samozřejmě tady budoucím olympijským vítězem. A tamhle veteránu, nebo možná taky udělá i olympiádu v Tokiu, uvidíme. Takže máme tady startérku, no a já poběžím vedle nich, jestli... Se radši jdi, protože to nestihneš. To jsou rychlí? No. Tak počkej, já radši jdu, ale chlapi se tomu smějou, máme tady publikum. Kdo vyhraje, chlapi? Uvidíme. Jo, my jsou sami zvědaví. Hele, takže já už tady jako by prý poběžím, jo? Kurva, to je masakr lidi, vole. Já to nestíhám, ty vole, fakt jedu jak blázni. Ty vole, hele, to já běžím teď taky jako blázen. Hele, je to fakt vyrovnaný, jo? Takže to je normálně, hele, fakt jako remíza, jo? Ty jo, ty bakali, co? Sleduj. Ty jeli, co? Znáš ty dva kořeny? Jo. Hele, je to výborný, já bych to doma dal remízu, jo?
Chlapáci, a jeli jste fakt naplno? No jinak teda můžu říct, že já jsem měl vůbec co dělat, je doběhnout, jo? Takže lidi, aspoň máte nějakou představu, jak takovýhle dva, řekl bych, lodičky, já to přiblížím, mezi sebou, když hodili závod, kdo je rychlejší a nebo pomalejší a v čem teda je výhoda, nějaký odpor vody a tak dále. Jo, ale co ty jsi zase, ty děláš úplně něco jiného. Já jsem veslař. Veslař, chceš nějakou challenge s náma, chceš vyzvat vítěze olympijského skoro. Marťas, znáš ho, ne? Jo. Chceš nějak vyzvat? Zkusit to můžu. No a máme tady fakt speciální challenge, kdy se sešli tři, řekl bych, jiný různorodý sporty. A to samozřejmě, kánoj, yes. Kajak a veslování. Takže kdo z tady těch tří borců vyhraje? A máme tady krásnou starterku Elišku, která teda to odstartuje, samozřejmě ne. Určitě. A už ani něco povídám. Takže půjdeme na to, já si půjdu do cíle, jo lidi. Nervózní ty vole. Oni jsou nervózní? Hele, je to olympiáda v Tokiu, představte si. Tak okay. Tak 3, 2, 1, start. Jste viděli challenge, řekl bych, tří různých sportů. Hala, můžeme teda říct, kámo, jak se jmenuješ? Jakub. A příjmení? Děch. Nějaký úspěchy? Dvě vítězství za sebou. Kde jsem asi republika? Blízko. Ještě víc? Ne. Skoro. Zlatá medaile na mistrovství AB a pak zlatá medaile na závodech v Litoměřicích. Takže určitě taky kořen našláplej. Hala, vy jste viděli, teda, že ty jsi byl jako třetí. Řekl bys, proč? Já jsem jakoby slyšel, že ty se rozjíždíš teprve po nějakých metrech až? Nebo proč ten, ta loď je pomalejší z začátku? Protože kanonisti mají daleko rychlejší záběr a vy vyslačně se natáhne teprve ten záběr, tak mu to trvá daleko delší dobu. Takže slyšíte to, jo? Co vy byste tady ještě k tomu řekli? Že jsme rychlejší, prosím. Jo, jsme rychlejší, jo. A jeden po pět. Hele, takže sledujte další challenge s chlapákama. Tak si pomohu těch vyslačů.